Nela a Hynek Bláhovi byli manželé 7 let. Z toho poslední 2 roky se snažili jeden druhého přesvědčit o své vlastní pravdě. Nela Hynka ujišťovala, že její touha po čistém těle i duši je to nejlepší a že její proměna ze sympatické mladé dámy v přírodní ženu není ničím špatným a že vše dělá jen pro jejich společné dobro. Oproti tomu Hynek prosil, aby se Nela vzpamatovala a udělala ze sebe zase tu krásnou ženu, kterou si před 7 lety vzal. A protože ani jeden nebyl svolný ke kompromisu, dospělo jejich manželství do závěrečné fáze. A to poslední, co je společně čeká, je dnešní stání v soudní síni. Den, děkuji, posaďte se prosím. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatele Hynka Bláhy proti odpůrkyni Nele Bláhové o návrhu na rozvod manželství podle paragrafu 755 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane navrhovateli, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu? Bohužel je to neúnosné, ta situace, do které jsme se dostali, takže asi nevidím jiné východisko. Svou odpovědí, pane navrhovateli, jste mi neodpověděl na mou otázku. Jasně, abych pochopila, zdali na tom návrhu trváte či nikoli. Na svém návrhu trvám. Děkuji, můžete se posadit. Hynek Bláha je pragmaticky smýšlející člověk, který na věci mezi nebem a zemí nevěří. Jako ceněný architekt uznává jen hodnoty, které se dají vyčíslit, změřit nebo zvážit. Když si se svojí ženou koupil za městem domek, ještě netušil, jak moc mu tyto těžko měřitelné věci zkomplikují život. Když mi Hynek oznámil, že se mnou chce dát rozvést, zroutil se mi svět. Nerozuměla jsem jeho argumentům. Upřímně, nerozumím tomu dodnes. On je pro mě strašně důležitý. Je to moje láska, jediná, největší. Nechci o něj přijít. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Ne, já nevidím důvod, proč bych s něčím takovým měla souhlasit. My máme opravdu krásný manželství. Já mýho manžela nehorázně moc miluju a nechápu, proč tady vůbec jsem, proč tady plýtvám čas, proč tady tohle řešíme. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Nela Bláhová byla stejně jako její manžel Hynek ambiciozní a měla před sebou slušnou kariéru. Jenže všechno v jejím životě nabralo zcela opačný směr. A to ve chvíli, kdy se svým manželem rozhodli odstěhovat do malého městečka, kousek za městem, kde dosud žili. Tam se její život totálně změnil. Já vím, že Nela nese náš rozvod velmi těžce. Ostatně mi ani není lhostejná. Jenže naše cesty se tak rozklížily, že už není cesty zpět a rozvod je jediný řešení. Pane právní zástupce navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, manželství protistran bylo uzavřeno dne 21.3. roku 2012. U obou se jedná o manželství první, manželství je bezdětné. Navrhovatel žádá rozvod z důvodu, že manželství je hluboce a trvale rozvráceno a je nefunkční. K uzavření sňatku došlo po dlouhodobé známosti, krátce poté se manželé odstěhovali na venkov. Zatímco on dojížděl do města do práce, ona pečovala o dům a připravovala se na těhotenství. V těch chvílích se odpůrkyně začala měnit. Po vzoru takzvaných přírodních žen přestala o sebe dbát, líčit se, používat parfémy, hygienické potřeby a začala se neesteticky oblékat. Jejich domov se změnil na prazvláštní a zvrácenou biodomácnost. Navrhovatel se snažil manželce domluvit, brzy však pochopil, že svojí novou životní filozofií je ona zcela zaslepená. Pro jednání odpůrkyně nemá navrhovatel žádné pochopení, stejně jako ona nemá pochopení pro něj. Navrhujeme soudu, aby toto manželství rozvedl. Děkuji. Děkuji vám. Pane navrhovateli, postavte se. Nejprve se zeptám, jak dlouho trvalo vaše manželství? Naše manželství, jestli se tomu tak dá říkat, tak bohužel 7 let utrpení.
My jsme slyšeli v tom návrhu z úst vašeho právního zástupce, že předtím jste se docela dlouho znali, to znamená, že se znáte více než 7 let. Ano, než jsme vstoupili do svazku manželského, tak ještě předtím jsme spolu byli 3 roky jako partneři. Přesto v tuto chvíli váš vztah, vaše manželství dospělo až sem do této soudní síně a v tuto chvíli řešíme váš návrh. Co je hlavním důvodem toho, že jste dospěl k tomu kroku, že chcete se svou ženou rozvést? Je to změna, totální změna mé manželky. Ta žena, se kterou se rozvádím, není ta, kterou jsem se před těmi 7 lety bral. Vy nejste schopný její změnu či proměnu akceptovat, ano? Zkoušel jsem to, bavili jsme se i o tom, ale změna, ona je de facto úplně šílená v tom, v čem je přesvědčená. Dobře, došla k nějakému životnímu stylu, který vám změnila se úplně od základů. Vlastně chodila ke kadeřnici, byla upravená, voněla. Dobře, děkuji vám, pane navrhovateli. V tuto chvíli to soudu bude stačit. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, předneste své vyjádření k návrhu. Děkuji. Vážený soude, na úvod mi dovolte čistě můj osobní názor. Prosím. Moje mandantka je jednou z nejcitlivějších a nejupřímnějších osob, se kterou jsem se za léta své právnické praxe setkala. Nikoho tak milého, čestného, skromného v dnešní době už jen těžko ve světě najdete. Pokud se má mandantka něčím provinila a svému manželovi, tedy panu navrhovateli, něčím ublížila nebo provedla něco, s čím on nesouhlasil, věřte, že to bylo vše mysleno dobře, upřímně a že nezamýšlela nic, aby manželovi ublížila. A nyní ten profesní úsudek. Mě bude zajímat více, paní právní zástupkyně, nicméně dala jsem vám prostor pro váš osobní názor na celou situaci, protože mě zajímá samozřejmě, co je hlavním důvodem, jakého si mě to taky připadá jako nedorozumění. V každém případě pokračujte. Děkuji. Ano, musím s vámi souhlasit i v tom profesním úsudku. Ten je také jednoznačný. Podle našeho názoru není k rozvodu manželství žádný relevantní důvod. Opravdu jde pouze o špatnou komunikaci mezi manželi, o jakési nepochopení. Má mandantka je proto také ochotná podstoupit návštěvu manželské poradny, aby si vše manželé mohli vyříkat a vysvětlit. A proto bychom byli rádi, kdyby soud dal těmto manželům ještě jednu šanci, aby toto manželství bylo zachováno. Děkuji. Dobře, děkuji vám, paní právní zástupkyně. Tak, paní odpůrkyně, postavte se. V tuto chvíli požádám také vás, abyste řekla ze svého pohledu, co si o celé záležitosti, co si o tom návrhu, který podal váš manžel, myslíte. Paní soudkyně, řekněte mi, co jsem udělala tak špatného, že se můj manžel se mnou chce rozejít. Teď jsme měli krásné manželství, já ho ohromně miluju a vůbec tomuhle nerozumím. Slyšela jste, že váš manžel tvrdí, že jste se změnila a to natolik, že nehodlá tu změnu akceptovat. On nechce dále s vámi být v manželství. Co si o tom myslíte? Tak každý se mění. To je normální, běžná lidská věc. I vy, paní soudkyně, dneska třeba máte o jeden vlas míň nebo jednu vrásku navíc, o nějaký nový zážitek navíc. To je, i já to tak mám, ale nevidím v tom nic dramatického, opravdu. Tak to, o čem jste právě hovořila, o tom, zdali někdo má o jeden vlas méně, o jednu vrásku navíc, tak to jsou ne tak zásadní změny. Vy jste absolutně změnila svůj životní styl a to natolik, že váš manžel s vámi nehodlá dále společně žít v jedné domácnosti. Vy se nedomníváte, paní odpůrkyně, že by váš vztah procházel nějakou krizí? Ne. Já si myslím, že máme opravdu šťastný a spokojený manželství. Máte šťastné a bezproblémové manželství. To si bohužel myslíš, přesně tak. A já si myslím, že máme dokonce i závidění hodný manželství. Máme ukázkový vztah a já vůbec nechápu, proč tady jako jsme furt. No z nějakého důvodu to bude, paní odpůrkyně, protože by nedošlo k tomuto jednání, pokud ten důvod by nebyl aspoň relativně nějaký zásadní. Dobře,
Děkuji, v tuto chvíli to soudu bude stačit. Pane právní zástupce navrhovatele, máte otázky k paní odpůrkyni? Ovšem, děkuji. Prosím, postavte se, paní odpůrkyně. Tak neustále tady říkáte, že nerozumíte tomu, proč tady jsme, tak pojďme se toho třeba dobrat. Podíváme se blíže na vaše manželství. Po svatbě jste se odstěhovali z města na venkov. Mě teď zajímá důvod, proč. Tak my jsme žili ve městě v podnájmu a víte, stále platit někomu cizímu, to se nám nechtělo. Chtěli jsme si vytvořit svůj vlastní domov. A pak se najednou výhodně naskytl domek za Prahou, tak jsme si řekli, tak jo, vzali jsme si hypotéku a myslím, že jsme udělali opravdu skvělou věc, protože jsme tam oba dva strašně moc šťastní. Dobře, takže jste se přestěhovali. Vy jste od toho momentu přestala dojíždět do práce, opustila jste zaměstnání. Jaký vás k tomu vedl důvod? Tak těch důvodů bylo víc. Především moje práce byla ohromně stresová. Byly tam neschody, já jsem tam strašně trpěla. Bylo to hrozný a pak jsme si ještě domluvili, že bychom spolu založili rodinu a chtěli jsme miminko. A nějak nám to stále jako nešlo, tak jsme se domluvili, že teda ukončím svůj pracovní poměr a budu doma, budu se starat o domácnost, o dům a o manžela. Máme tedy tomu rozumět tak, že jste měli s početím potomka nějaký problém? Tak já bych to nenazvala jako přímo problém, prostě zatím se to nepodařilo. Dobře, jestli se tedy mohu zeptat, jak to dopadlo s tím početím? Tak povedlo se? Zatím nic, ale já mám takový hezký pocit, že za chvilku už to přijde, že už za chvilku budu mít v sobě ten novej život. Mm-hmm. Paní odpůrkyně, já se vás nechci v žádném případě dotknout, nejsem odborník třeba na výživu, ale jenom s běžným pohledem opravdu na vás, na vaši pleť vůbec, jaký máte výraz v očích. Mám dojem, že ten nový život ve vašem případě možná úplně nemusel probíhat, nebo to těhotenství nemuselo probíhat úplně bez problém. Opravdu, nestopte se na mě, já mám dojem, že jste, jako kdybyste byla podvyživená. Ta vaše pleť je opravdu nezdravé barvy, možná vám opravdu chybí nějaké vitamíny. Netrpíte náhodou ortorexií? Vážení soude, ortorexie, abych to teda vysvětlil, je stejně jako mentální anorexie či bulimie, velmi závažná a nebezpečná psychická porucha příjmu potravy. Začíná to tím, že člověk postupně ze svého jídelníčku vyzazuje jídla, o kterých se domnívá, že jsou pro něho neúplně vhodná, až to může nakonec, věřím, že to ještě není váš případ, paní odpůrkyně, může nakonec skončit tak, že vlastně nejí vůbec nic. Nedotýká se vás tento problém, paní odpůrkyně, náhodou? Já nemám žádný problém. Nemám žádný problém. Já jenom prostě se snažím být v souladu s přírodou. Snažím se recyklovat. Snažím se využívat potraviny. Snažím se nebrat žádnou chemii. A nezatěžovat ani chemii. Paní moje okolí. To je samozřejmě všechno vám ke cti. Ale opravdu tady teď mluvíme o vašem zdraví. Můj mandant se vám snažil pomoct, vyhledal psychologa, konzultoval s ním tento váš problém, který vy si nepřipouštíte sama, informoval ho o tom, jakým způsobem se stravujete. To znamená, ve vašem případě platí, je to pouze zelenina, kterou si sama dopěstujete někde na svém pozemku, popřípadě ještě nějaké ovoce. Dostal radu, že byste měla rozhodně hned vyhledat odbornou pomoc. Řekněte mi, udělala jste to, vyhledala jste odbornou pomoc? Já odbornou pomoc opravdu nepotřebuju. Ale potřebuješ. Nepotřebuju. Já se chci chovat dobře k sobě, ke svýmu tělu i k přírodě. Proto pěstuju vlastní zeleninu. Proto se snažím recyklovat. Proto se snažím vyrábět svoje vlastní mídla, svoje vlastní výrobky. A teď si na tom sobecká, nevidím teď vůbec, myslíš jenom ale sama vůbec na sebe. Já jsem tvůj manžel. A ty bys se měl se mnou tak dobře. Jo, ano. Měl by si byla normální tělo a neměla v hlavě takový amok. I duši. Ty bys... Paní odpůrkyně, samozřejmě vy jste dospělá žena, svéprávná a to, jestli budete jíst to, nebo jestli vyhledáte odbornou pomoc, komu vás nikdo bohužel
v tomto případě nemůže nutit. V každém případě názor mého mandanta, našeho manžela, na váš způsob stravování a vůbec bytí se zásadně liší od toho vašeho názoru. Dobrá, toho zanechme. Už jsme nakousli to téma stravování. Řekněte mi, prosím vás, vy sama se pokládáte za dobrou hospodyňku ve vztahu tedy, která by se měla starat o svého manžela, který tráví celý den v práci. Jako myslíte, jestli mu dělám obědy, svačiny a tak? Cokoliv je relevantní k tomu, dokážete říct, mě zajímá. Jo, já vařím ráda a hodně vařím, ale můj manžel, ten radši jde do nějaký jedovatý restaurace nebo fast foodu. Protože jsem normální chlap a chci se normálně najíst. Já od tebe nepotřebuju nějaký zavařovací sklenice a v tom mít nějaký něco zeleného, to se ani nedalo popsat, co to je. Já když jsem odjel z baráku, když si mi to nakvartírovala do tašek, tak jsem to vyhodil za barákem. Vyhodil jsem to. Dobrá paní odpůrkyně, řekněte nám teda prosím, co nejčastěji vaříte jak sobě, tak i svému manželu? No samý dobroty, jako jsou jáhly, cizrna, kuskus, klíčky, různý semínka, tofu a tak dále. To je strašně dobrý teda, to je pro tělo úplně nejlepší, tam máš strašně moc všeho, viď? Opravdu si, paní odpůrkyně, myslíte, že to, co jste teď jmenovala dospělému muži, má stačit k výživě? Ale tohle to jsou samý předsudky, co mi tady říkáte. Ne, to je jak, ale on to ani nechce zkusit, že jo? On je k tomu uzavřený. Jsem to zkusil, i přátelům to nabízela. Přesně tak. A jim to chutnalo? Můj mandant měl s vámi, paní odpůrkyně, 2 roky velkou trpělivost. 2 roky uplynuly od té doby, co vám navrhl, abyste vyhledala pomoc. Čili opravdu vám i té stravě, i celému tomu vašemu biosvětu dával šanci hodně dlouho. Děkuji, nemám na paní odpůrkyně další otázky. Děkuji vám. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke své mandantce? Ano, mám. Děkuji. Postavte se. Paní odpůrkyně, mě v návrhu mého kolegy utkvěla jedna věta, a to ta, že váš muž považuje vaše chování až za zvrácené. Nicméně jediné, co vám váš manžel může vytknout, je to, že nejste lhostejná jak k sobě, tak ke svému okolí. Se chová sobecky ke všem. Ano, ale on to nechce vidět. Ano. Já taky, ale já ho chápu. Prostě ne každý na to přijde. Co na tom chápeš? Já jsem taky na začátku, než jsem pochopila, jak příroda je vzácná, než jsem prostě se změnila. To znamená, že vám v jisté době konzumní způsob života nebyl cizí? Ano, přiznávám. Bohužel ano. Já jsem žila ve městě, klasicky chodila jsem do práce a právě, že mě změnila mě vesnice. Změnilo mi to, že jsme si koupili baráček, že tam společně žijeme. Víc jsem pochopila přírodu a jsem se v tom našla, miluju to tam. Vy jste mluvila o tom, že jste byla tedy zaměstnaná. Mohu se zeptat, co jste dělala, než jste se tedy odstěhovali z města na venkov? Pracovala jsem v agentuře, dělali jsme průzkum veřejného mínění, ale byla to taková práce plná stresu, tlaku, bylo tam velký konkurenční prostředí. Neustále jsme tam řešili nějaký problémy a to mi moc nepřidalo. Takže se dá říct, že život na venkově berete jako jakousi očistu? Pro mě je to nirvána na duši a na těle. Já to tam miluju a myslím, že tam můžeme být šťastní oba. Váš manžel pracuje jako architekt. Vaše zaměstnání jste říkala, že bylo velmi stresující. On je taky samozřejmě pod velkým stresem ve svém zaměstnání. Kdo přišel s myšlenkou odstěhovat se z města na venkov? Asi Hynek. On našel tuhle výhodnou koupi, tak jsme se takhle domluvili, ale to bylo nejlepší rozhodnutí, co jsme vůbec v životě mohli udělat. A myslím, jako, že jsme se tam měli velice fajn. Ráno jsme spolu snídali na terase, pak jsme spolu chodili do lesa na houby, chodili jsme běhat do přírody, pak jsme tam chodili bosí jenom tak v trávě. To bylo tak krásný. Jste se vlastně ocitla úplně v jiném prostředí, než na které jste do té doby byla zvyklá. A s tím samozřejmě ruku v ruce musí jít i změna vaše,
protože se nemůžete evidentně chovat stejně jako ve městě, ten život musíte přizpůsobit. Co konkrétně jste ve vašem životě změnila? Už jsme tady hovořili o jídle. Dělám si vlastní kosmetiku, vlastní přípravky. Tomuhle říkáš kosmetika, jo? Já nevím, ty sebe reprezentuješ takhle. Ale teď to nám stačí takhle. Máme se dobře, máme se rádi. V tu chvíli jsi sobecká, myslíš sama na sebe. Podívej se na okolí. A když jsme byli, když jsi se mnou šťastný, jenom si to prostě nechceš přiznat. Byl jsem s tebou šťastný. Byla jsi okouzlující žena, měla jsi prsa, boky, krásný obličej, nádherně si byla učesaná, každý by tě záviděl. Se podívej, jak vypadáš, jak bledule. Ale tak je důležitý, co mám to v duši kam a že tě miluju. Spěje? A že tě miluju, když si rozumíme. Já taky miloval, ale podívej se, co to s tebou udělá. A ty jsi hrozně povrchní. Já v podstatě na moji mandantku již nemám další otázky a její výslech mi stačil. Dobře, děkuji vám. Můžete se posadit, paní odpůrkyně. Paní právní zástupkyně, máte otázky k panu navrhovateli? Ano, mám. Prosím. Postavte se, prosím. Pane navrhovateli, já ať se na to podívám z jakékoliv strany, ať to omílám ze předu, ze zadu, zprava, doleva, tak já na chování mé mandantky neshledávám nic závadného. Ona se pouze snaží, aby bylo dobře jak vám, tak jí. Tak já pořád nechápu, jak jste dospěl k názoru, že se chcete rozvést. To si myslíte vy v tuto chvíli, ale vy s ní netrávíte doma každý den jako já. Já každý den dojíždím do práce, do Prahy. Ano. A moje žena mi furt dokola omývá to, že když přijedu domů, tak sebou přivezu tu špatnou auru. A že mezi tím, než já odjedu druhý den do práce a než přijedu domů, že ten barák nedokáže od té špatné aury vyčistit. Dobře, takže takhle byste tady popsal ten váš problém toho manželství. Je tam ještě nějaký další problém, ještě něco vám? Těhotenství. Moje manželka si strašně přeje miminko, já taky neříkám, že ne. A udělal jsem proto dost rázný krok, že jsem si došel na několik klinik nezávazně na sobě, udělal jsem si testy a mohl bych mít děti, jak měl Bach třeba. Jenže moje manželka je zásadně proti, že ty moje testy jsou chemicky ovlivněné a že to není přírodní. A trvá na tom, že je chyba ve mně a ne v ní, že ona je ta bio. Dobrá. Vy své manželce také vyčítáte, že přestala chodit ke kadeřníkovi, že si přestala upravovat nehty. Ano. Nezlobte se na mě, ale dle mého názoru jsou to pouze povrchní věci. No, jelikož je 21. století, tak si myslím, že i člověk by nějak měl vypadat. Takže vy místo toho, abyste svoji ženu obdivoval za to, že není marnivá jako jiné ženy, že utrácí za kadeřníky, za kafička s kamarádkama, za různé úpravy nechtů, popřípadě třeba i za plastického chirurga, máte hypotéku, dosti vysokou hypotéku, ona šetří peníze a vy jí to vyčítáte? To, že mám hypotéku, s tím nemá nic společného, ale je pravda, že jsme si hypotéku vzali na barák, ano. Ano, a ona šetří peníze, že marnivě neutrácí za věci, což většinou muži ženám vyčítají, že utrácí peníze za zbytečnosti. Ano, ve většině případech to tomu tak bývá, ale v našem případě je to tak, že když já přijedu z té práce domů, otevřu ledničku, podívám se do ní. Tak vidíš sami dobroty. Jo. To si myslíš ty, já nevím, co tam všechno je. Říká ti vařím furt. No vaříš, ale teď se to nedá jíst. Nedá se to jíst. Já si musím normálně každý den zajít do restaurace na normální oběd a chci taky chodit s přáteli na drinky. To ti všechno vadí. A hranolky s kečupem, ta nějaká a kdo říká, že jim hranolky s kečupem? Já si dám normálně kus masa, něco k tomu jako přílohu. A dám si, já nevím, plátno na alko pivo. Jíš mrtvý bytosti, budeš mrtvej z toho, to ty není dobrý způsob. Takže vy péčí mé mandantky o vás opovrhujete. Místo toho, abyste si s ní v klidu sedl, popovídal si o tom, vy jste prostě jednoduše nad ní zlomil hůl. Nezlomil jsem hůl. No, tak... My jsme byli s přáteli na večeři. Ano. A šli jsme domů. A ona se zastavila u supermarketu, šla ze zádu, jak tam jsou ty popelnice a začala se přehrabovat, jestli náhodou tam nikdo neodhodil něco, co se ještě dá konzumovat. To vám přijde normální? Já jsem se málem propadl hanbou. No, to mi jako normální nepřijde. Normální žena tohle neudělá. A já vám znovu opakuji, kdybyste si možná se svojí manželkou sedl a tady tuhle situaci s ní probral a komunikoval. Já už jsem jí říkal, ať se jde nikam a jenom s ní poradit s nikým. Můžu pokračovat? Jenom s ní neopovrhoval,
tak by možná celá situace se dala vyřešit v klidu, doma a nemuseli jsme dneska tady stát před soudem. Děkuji, já nemám na pana navrhovatele další otázky. Děkuji vám. Pane právní zástupce, máte otázky ke svému mandantovi? Mám, děkuji. Pane navrhovateli, jak dlouho jste tedy se snažil přesvědčit svoji manželku o tom, aby přehodnotila svůj nový pohled na svět a životní styl? Takřka 2 roky určitě, ano. 2 roky. Čili opravdu jste nad ní hůl nelámal v žádném případě, měl jste s ní hodně trpělivosti. Jakou jste měl k tomu motivaci? Motivovalo mě to k tomu, že vím, že to, co má teďkon v hlavě, je špatně. Já jsem na ní miloval ten její normální životní styl, se který jsem ji poznal. Byla úplně jiný člověk, naprosto normální člověk. Mohl jste jít s ní kamkoliv, dělat s ní cokoliv. Mě by zajímalo, jestli jste s manželkou řešili třeba, když jste se teda připravovali na příchod potomka, nebo co jste plánovali, jak vlastně budete o to dítě se starat? Třeba lékařská péče? Mám dojem, že jste opravdu tehdy už začaly vaše názory trošku rozcházet. Začaly, no. Manželka už začala uvažovat úplně jinak, že já jsem se i bál potom, aby otěhotněla, poněvadž jsem se bál, že když se změnila, že to dítě taky nebude jako vyloženě zdravý. To dítě taky potřebuje nějakou potravu přeci od té matky do sebe. No a tu dobrou, tu zdravou. No ano, ta ale tvoje není logickou. Ale správná. Ty to nechápeš, ty máš špatný hodnoty v sobě, ale počkej, já ti... Pane navrhovateli, věnujte se mě, prosím vás. Řešili jste třeba s manželkou, jakým způsobem chtěla rodit, nebo jestli třeba chtěla nechat očkovat děti? Ano, přesně tohle to jsme řešili a tady v tom jsme se úplně rozešli, poněvadž moje manželka nechce rodit v nemocnici, chtěla mít domácí porod. Mm-hmm. A nějaký očkování, to už vůbec ne, že tady všechno vyřeší příroda. No. A já tomu nevěřím, nevěří tomu 70% populace. Čili opravdu jste měl obavy nejenom o zdravotní stav své manželky, ale i svých eventuálně budoucích potomků. Ano, ano. Čili poměrně dlouho jste se, prosím, nechte mě vést výslech, paní odpůrkyně. Pane navrhovateli, vy jste tedy se poměrně dlouho snažili s manželkou o děti. Nějakým způsobem to ovlivnilo váš vztah? Negativně, myslím. Negativně to ovlivnilo náš vztah tím, že ona byla furt přesvědčená o tom, že to, co mi vlastně vnucovala, takže je jediný logický východisko. Vyčítala vám třeba něco, že je to vaše vina, vy se to už tady trošku naznačil? Ano, vyčítala mi to, že se nechci jakoby vlastně očistit. Mm-hmm. Ona to definuje tak, že bych se měl očistit. Já říkám, mě to jako ano, beru ty lidi, ale v rámci nějakých možností. Co třeba používání kosmetiky, oblečení z nepřírodních materiálů a tak dále? No, tak tohle je asi skoro to jediné, co mám, jinak mi všechno vyházela, veškerou kosmetiku. Neříkám, že byla zrovna 2x levná, byla drahá, ano, byla drahá, ale jelikož je to moje žena, tak nemohl jsem v tu chvíli nic dělat, zkrátka jsem ji nechal udělat úsudek, ale bohužel byl špatný. Takže jestli tomu já správně rozumím, tak tu vaši neplodnost vlastně přičítala k tomu, že máte třeba oblečení z umělých materiálů, že používáte voňavky, deodoranty a tak dále, které jsou založeny ne úplně na přírodní báze, ale na třeba, že jsou tam nějaké chemikálie a tak dále. Přesně takhle. Vy teda jste říkal, že jste na to reagoval takovým způsobem, že jste se nechal vyšetřit. Je to ano, tak? Ano, je to tak. Kolik těch vyšetření jste absolvoval? 3. Jaký byl výsledek toho vyšetření? Kladný u všech 3. To znamená, že jsem 100% plodný. Přesvědčilo jí to lékařské vyšetření? Jaký byl teda dál její názor? Že by jsem se měl změnit, a to tím způsobem, jakým se změnila moje žena. By tě velmi prospělo. Čili za ten problém nemožnost počít potomka označila vás. Ano. Děkuji, vážený soude, nemáme svého mandanta dalšího dnes. Děkuji vám, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Veroniku Slámovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem Hinková, kolegyně z práce a kamarádka.
Paní odpůrkyni znáte? Paní Nelu znám zběžně z nějakých firemních večírků. Párkrát jsme se potkali ještě mimo. Jaký je váš názor na celou záležitost? No, je mi to takové trapné, ale já si myslím, že tyto lidé se tak odcizili k sobě, že jiný východisko než rozvod v tom ani nevidím. Dobře, děkuji vám, paní svědkyně. Pane právní zástupce navrhovatele, navrhl jste předvolání svědkyně, prosím, je to vaše. Děkuji. Paní svědkyně, tak nám tedy řekněte, odkud a jak dobře se znáte s navrhovatelem i s odpůrkyní. Tak s Hinkem se známe z práce, jsme dlouholetí kolegové, partneři. Samozřejmě děláme spolu na různých projektech. S paní odpůrkyní? Paní odpůrkyni znám z jednoho, dvou firemních večírků. Párkrát jsme se ještě viděli mimo. Dobře, to je teda odkud se znáte a do jaké míry teda se znáte? Tak s Hinkem se známe dobře, protože spolupracujeme, jezdíme spolu na služební cesty, jsme spolu v kontaktu v podstatě denně. Mm-hmm. A paní Nelu opravdu zběžně. Dobře, vy jste řešila s mým mandantem někdy jako teda blízká spolupracovnice třeba to, že s odpůrkyní se děje něco, s čím se on nedokáže tak úplně ztotožnit. Tak jsme spolu denně v práci, takže samozřejmě bavíme se o firemních záležitostech, ale i o soukromí a Hinek mi vlastně všechno řekl od začátku. Čím to teda začalo a jaký to mělo vývoj, řekněte prosím. Tak na začátku úplně nevinně. Nějaký salát, zrní, cizrnák, v obědu. Předpokládám, že to teda bylo jídlo, které si nosil teda ano, nosil domů, si svačinu k obědu, na čemž bych neviděla nic jako špatného. Já jsem, ba naopak, jsem se ještě jí zastávala a říkala jsem si, to je dobře, jak o něj dbá, jak ho má ráda, já taky dávám pozor na to, co s ním, že jo. Ale pak už to začalo trošičku být na jiný úrovni. Kromě toho jídla všimla jste si nějaké další změny? No, jednou mi Hinek vyprávil, je mi to takové ženantní, ale tak jsou jisté dámské hygienické potřeby, jednorázové, což asi používá většina nás žen, ale paní odpůrkyně začala používat takovou tu alternativu, taky bio, bambusový, přemáknout doma v umyvadílku. No víte co, ať si tam nosí třeba srolovanou ponožku, je to jako její věc samozřejmě tohleto asi, ale pak to vygradovalo ještě víc. Čím to vygradovalo, řekněte nám? No, Hinek je zvyklý, když máme nějaké jednání, důležitou věc, zaběhat si, vyčistit si myšlenky, já si chodím taky zacvičit. Jenomže pak máte takovou potřebu, když jste spocený, se třeba umýt. Jenomže on přišel domů a zjistil, že doma nemá šampon, deodorant, žádný parfém, voňavku, mýdlo, zubní pastu, všechno fuč. Takže sednul do auta, všechno si nakoupil v drogérii, rychle se osprchoval a umyl v práci. Šli jsme spolu na jednání, jenomže to jednání byla jedna velká katastrofa. Nemohl se na nic soustředit, vybouchla nám hrozně důležitá věc a ztratili jsme spoustu peněz a času. Ale on to doma má, ale v biokvalitě. Má to všechno přírodní ode mě. A tedy máte informace i o tom, že paní odpůrkyně vlastně všechno tu kosmetiku nahrazuje vlastní výrobou? No, bohužel ano. Co si o to myslíte? No tak nějaký doma uvařený mejdlo v hrnku a sprchovej gel, to je trošku rozdíl, ne? A navíc se Hinek potřebuje nějak vypadat. Takže jako když přijde na jednání a bude z něj cítit takový, jak to řekla, taký odér, tak to asi není úplně v pořádku. A naši klienti bývají docela bohatí a zámožní lidé, kteří u nás chtějí utratit spoustu peněz. Vy jste tedy říkala, já to navážu ještě teda na tu vaši příhodu, že opravdu kvůli tomu, že můj mandant nebyl schopný se vlastně o sebe pečovat v rámci hygieny, tak jste vy jako pracovní tým přišli o velmi důležitou zakázku. Máte dojem, že to byl opravdu ten moment, od kterého se ty neschody mezi manželi začaly prohlubovat? Myslím, že to byla taková ta poslední kapka, kdy už mu opravdu přeteklo jako nervy jeho, protože to už se dál nedalo. Děkuji vám, paní svědkyně. To mi stačí, vážím se. Tak, děkuji. Paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svědkyni? Ano, mám, děkuji. Paní svědkyně, je až velmi úsměvné, že vaši pracovní neschopnost svádíte na nějaké biomýdlo. Nicméně to jen tak okrajem. Vy jste si s panem navrhovatelem velmi blízcí, že? Tak pracujeme spolu pár let, tak samozřejmě. Ano. A tak jste sousedé, vidíte? Odsaď ano, bydlíme kousek od sebe. Kousek od sebe. No, ten kousek je přes chodbu. Vy jste si totiž pořídili byty naproti sebe a plánujete jejich propojení, že? Opravdu? Cože? No tak vy o tom nevíte?
Aha, to je velmi zajímavé. A víte, že mi o tom řekla kolegyně od vás z práce a také mi řekla, že s paní Světkyní nejste jenom kolegové, ale že jste milenci. No, takže krom toho, že plánujete propojit vaše byty, tak také plánujete prodat dům, ve kterém bydlí moje mandantka a získané peníze chcete investovat do propojení vašich bytů a zbytek investic do vaší společné firmy. A svádíte to na bio. To je lež. To jsou hloupé pomluvy prostě. U nás v práci se drbat se bude a to je jedna velká lež a pomluva, ale jestli tomu chcete věřit, tak si věřte. Paní Světkyně, je pravdou, že jste si na pana navrhovatele myslela od počátku, co jste přišla do firmy? Pravdu? Vy mi neklejte otázky, já se vás ptám, je pravdou, že jste si na pana navrhovatele myslela od počátku, co jste přišla do firmy? Není mi to známo. Není vám to známo. Mimochodem, paní Světkyně, ten dům, ve kterém v současné době bydlí má mandantka se svým právoplatným manželem, byl kdysi vaší babičky, že? Zajímavé je, že ten dům nyní stoupl na hodnotě. A nebyla jste náhodou vy, která jste panu navrhovateli o tom domě řekla? Čili jste ho do celé té situace jak si uvrtala? Tak nikoho jsem do ničeho nevrtala a dům jsem potřebovala prodat a Hynek chtěl dům, tak kde je problém? Vy jste úplně duše čistá. Paní Světkyně, vy jste věděla o pracovním vytížení pana navrhovatele, takže vám bylo jasné, že po práci nebude moct jezdit vždy domů a že občas bude muset ve městě přespat. A toho jste tak hezky využila, že jste mu vždy dělala společnost velmi ráda a čím víc jste mu dělala společnost vy, o to méně se o něho mohla starat jeho manželka. Trávila jste s ním veškerou volnou chvíli. K tomu mi řeknete co? A co je na tom zvláštního? Zvláštní je to, že pan navrhovatel je ženatý. Zde sedí jeho manželka. Tak jsme párkrát spolu někam vyrazili na skleničku. Párkrát se spolu vyrazili spolu na skleničku a při té příležitosti jste se od pana navrhovatele dozvěděla, že má až odpor k takzvaně přírodním ženám. A hned za tepla jste utíkala za jeho manželkou a naopak jste jí přírodní ženy a přírodní způsob života vychválila takovým způsobem, že má mandantka duše čistá a důvěřivá našla zalíbení tady v tomto způsobu života a začala se před očima svého manžela měnit. A vy jste získávala čím dál tím větší přízeň pana navrhovatele. Je to tak? Takže chcete říct, že co to všechno můžu já? No tak vy jste velmi ambiciozní žena a pro své ambice jste schopna udělat cokoliv. K tomu mi nic neřeknete? Já si myslím, že jsem neudělala nic špatného, jako jsme kolegové z práce. Já jsem pouze popsala události, jak byly a od vás chci vědět, jestli to tak bylo nebo nebylo. Nemyslím si, že bych někomu cpala něco do hlavy nebo někoho ovlivňovala. Aha, vy si to nemyslíte. Dobře, tak já to vím samozřejmě od kolegyně z práce, která mi potvrdila, jak jsem říkala, že jste s panem navrhovatelem milenci a od počátku jste si na pana navrhovatele myslela. Samozřejmě také vím od mé mandantky, že jste jí přírodní způsob života vychválila, vybásnila, řekla jste jí, že naopak by se to jejímu manželovi velmi líbilo. A to i z toho důvodu, že má mandantka nemohla otěhotnět, tak jste jí navrhla přírodní způsob života, že by to třeba tímhle způsobem mohlo vyjít a pan navrhovatel by byl konečně šťastný. Děkuji, já nemám na paní Světkyni další otázky. Děkuji. Pane navrhovateli, postavte se, já mám nějakou doplňující otázku. Mě opravdu zajímá, zdali máte milenecký vztah s paní Světkyní. Milenecký vztah? My dva spolu? Ne. V žádném případě. Pouze a vždy jedině kolegové. Nevím, co jsi smyslela od toho. No já jsem myslela, že... Tak nemysli radši, ano. Tak já vám doporučím oběma, abyste si o tom promluvili mimo tuto soudní síň. Nemusíte mít k tomu svědky, to si vyjasněte tady. Toto nějaké nedorozumění s největší pravděpodobností. Děkuji, pane navrhovateli, můžete se posadit. Paní Světkyně, váš výslech je u konce, také se můžete posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Svatopluka z Přádala. Krásný sluneční den všem. Dobrý den, pane svědku. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak paní Nele má drahá přítelkyně a jejího muže znám z vyprávění. Ráda bych znala váš názor, pane svědku, na celou situaci mezi manželi. Když jsem
svou drahou přítelkyni Nelu poznal, byla velice smutná, nešťastná, opuštěná. A hned na první pohled jsem viděl, že jí něco trápí a že jí něco chybí. A je smutné, když vztah dojde do nějakého bodu, kdy je potřeba s tím něco udělat, ale pokud to tak prostě je, tak je potřeba s tím něco udělat a třeba se lidé musí i rozejít. Je to prostě tak. Tak dobře. Děkuji vám, pane svědku. Paní právní zástupkyně, odpůrkyně, navrhla jste předvolání svědka, prosím. Můžete začít s výslechem. Pane svědku, jak dlouho se znáte s paní odpůrkyní? Budou to 2 roky. Uh-huh. A jak na vás působila, když jste ji poznal? Jak už jsem řekl, byla nešťastná, smutná, přesto krásná, opuštěná. A věděl jsem, že musíme začít společnou léčbu. Počkejte, máte pocit, že jí něco trápilo, nebo jak jste to poznal, to jste jasnovidec? Tak zatím ne, ale dokážu velmi dobře číst v lidských tvářích. A Takže jste poznal, že jí něco trápí? Paní Nela chtěla svému muži dát dítě a nedařilo se to. Uh-huh. Vy jste zmínil, že jste započal jakousi léčbu, můžete být konkrétní? Tak já pracuji s lidmi pomocí čajů, relaxací, masáží, radím lidem, jak žít. Takže jste započal přírodní léčbu, se dá říct? Ano, vracíme se pořád vlastně k přírodě, ano. To je to nejdůležitější. Pane svědku, pokud tedy vím, tak ani po vaší léčbě má mandantka neotěhotněla a ani nyní není tedy v jiném stavu, takže ta léčba asi nějak nepomohla. Tak výsledek je takovýto, ale víme proč. Pan navrhovatel, její manžel, každý den přinášel do jejich domu negativní energii z města. Mm-hmm. A bohužel takovým způsobem to nemůže fungovat. Ano, tomu samozřejmě rozumím, protože také jsem již slyšela a přečetla si několik článků o tom, že když člověk vyzařuje negativní energii, tak se to jenom nabaluje a v tu chvíli se mu třeba i nedaří. Ta změna, kterou prodělala má mandantka, myslíte si, že byla k lepšímu nebo k horšímu? Tak rozhodně k lepšímu, když se na ní podíváte, ona je krásná. Úplně září, já vidím úplně zlatou barvu kolem ní, je úžasná. Jste opravdu skvělý, svatopluku, takový pozitivní, čistý člověk, sluníčkovej, já vás strašně vám nezdaří, moc ráda. Jak se vám mám přítelkyně. Vidíš zásluha. To, Hinku? Takhle, takový. Tohle si z ní udělal ty, jo? Je krásná. A kde? Je celá krásná. Ty to nevidíš? Mm-hmm. Promiň, ale ano, fakt ne, tak si dojdete oba k ošnímu v tom případě. Tak, paní právní zástupkyně, pokračujte, pane navrhovateli, zdržte se veškerých urážek. Děkuji. Teď se přesně ukázalo, jak negativní energie ovlivňuje pana navrhovatele a nevidí krásnou duši mé mandantky, ale pouze jenom povrchní věci. Děkuji, já nemám na pana svědka další otázky. Tak, děkuji vám. Pane právní zástupce navrhovatele, prosím. Máte prostor k výslechu svědka. Děkuji. Pane svědku, vy tvrdíte, že paní odpůrkyně má auru jaké barvy? Zlatou. Zlaté. A já teda nechci zpochybňovat vůbec teda vaši odbornost v tomto ohledu. Víte, že zlatá barva aury je přisuzována pouze nejvyšším osvíceným vlastně bytostem. Nezlobte se, o tom bych se s vámi nerad bavil. Já taky velmi nerad. Já se s vámi budu bavit o něčem úplně jiném. Všichni jste tady negativní. Víte, nad čím přemýšlel můj mandant během vašeho výslechu? Že i vy byste změnil svůj život? Na to zapomeň. Ne. Přemýšlel nad tím, že vás od někud zná, pane svědku. Tak já jsem mediálně dost známá osoba. Publikuji v časopisech, občas jsem v televizi, lidé se mě ptají na spoustu věcí, takže odtud je to možné. Já nebudu zpochybňovat ani vaši popularitu, ale ne, musím vás zklamat, opravdu nezná vás z médií. Zná vás osobního setkání, těch setkání bylo několik a opravdu mě zaráží, že vy si na tvář mého mandanta vůbec nevzpomínáte. Tak já se potkávám s mnoha desítkami lidí. Nezlobte se, nemohu si pamatovat každého, i když bych rád, ale omlouvám se.
To mi je líto, že se setkáváte pouze s desítkami lidí. Já třeba jsem za svůj život už několik tisíc svých potkal. Ale myslím, že to opravdu vypovídá i o těch vašich znalostech v tomto oboru. Je ale zarážející, že opravdu si nevzpomínáte třeba na to, že jste s ním řešil architektonické návrhy svého budoucího domu, pane svědku. Námitka, jak plánované bydlení pana svědka souvisí s dnešním případem? Jaká je souvislost, pane právní zástupce? Rád bych se toho, vážený soude, dobral, pokud k tomu dostanu příležitost. Dobře, námitka se tedy zamítá, pokračujte. Takže vzpomínáte si, s kým jste řešil architektonický návrh svého domu? To jste vy, pane architekte. Podívejte se dobře. Ale vy jste se hodně změnil. Měl jste fousy, dlouhé vlasy, delší vlasy. Tak to se omlouvám. Pane svědku, no, se, nepoznal jsem vás. Zkrátka, děkujeme teda, že teď teda přiznáváte, že znáte ano, mého mandanta. Ano, je to vy jste řešili ten návrh svého, vašeho domu, k té spolupráci bohužel poté už nedošlo, nedomluvili jste se, ale co vím od svého mandanta, co mi teda stačil sdělit za tu krátkou chvilku, je, že jste řešili teda ten architektonický návrh, který jaksi byl založen na tom, že to byl několikapatrový dům, měl jak venkovní, tak vnitřní bazén, posilovnu, nějakou saunu, nějakou výhřivku. Je to pravda? Potřebuji ke své práci, potřebuji, ano. Potřebujete. Taky vím od svého mandanta, že jste se mu během toho projednávání těch návrhů svěřil, že vedete velmi lukrativní poradenskou firmu, která, řeknu to jeho slovy, vám velmi dobře vynáší. A mě by zajímalo, a to je, vážený soude, důležité, čím, jakému typu poradenství se věnujete? Tak pracuji s lidmi, snažím se, aby se ti lidé navrátili k přírodě. Jakým způsobem tedy pomáháte lidem, aby se navrátili k přírodě? Tak mám vlastní preparáty, čaje, bylinky, masáže, relaxace. To je to, za co mi lidé platí. A platí vám do té míry, že si z toho jste schopen postavit několikapatrový dům se dvěma bazénama? Ano, zířivkou. Mé služby nejsou levné. No, já v tom samozřejmě nic nezákonného nehledám. V každém případě je opravdu podivné, že opravdu lidi jsou schopni zaplatit takové částky, které vám financují takovou stavbu, takového domu. A platí přitom za rady, které v konečném důsledku rozvracejí vztahy a v tomto případě šťastná manželství. S tím se bohužel nedá nic dělat opravdu, ale já mám dojem, že skutečný osud těch lidí je vám, pane svědku, úplně lhostejný. Vy si zahráváte s životy bez ohledu na následky. Děkuji, nemám ke svědkovi další otázku. Děkuji vám. Pane svědku, váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování? Z vaší strany, pane právní zástupce? Děkuji, ne. A z vaší strany? Nemáme. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Manželství Hynka Bláhy a Nely Bláhové, rozené Černé, uzavřené dne 21.3.2012 před městským úřadem v Jaroměři, se podle paragrafu 755 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku rozvádí. Žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. Krátce odůvodním přijatý rozsudek, více pak v jeho písemném odůvodnění. V průběhu řízení soud ověřil, že vztahy mezi manželi jsou skutečně hluboce trvalé a nenapravitelně rozvráceny. Vzhledem ke skutečnosti, že manželství je bezdětné, není úlohou soudu nutit oba manžele násilím v nefunkčním manželském vztahu. Proti tomuto rozsudku lze podat odvolání do 15 dnů od jeho doručení k nadřízenému soudu v Praze prostřednictvím soudu zdejšího. Děkuji vám, soud skončil, můžete odejít. Nela zůstala sama v domku za městem a věděla, že na Hynka čeká marně. Nějakou dobu se oddávala smutku.
Téměř přestala jíst. Nevycházela z domu a nakonec ani z ložnice. Pak ale přišel zvláštní okamžik, kterému ani ona sama příliš nerozuměla. Něco se v ní zlomilo. Začala vařit a začala jíst. Upravila si vlasy, nakoupila si nové slušivé oblečení a usmála se na svět, který jí najednou připadal mnohem hezčí. Jako kdyby se probudila z divného snu. Hynek poté, co zjistil, jak to na něj Veronika uhrála, odešel z firmy, prodal byt sousedící s jejím a zařídil si vlastní firmu. Velmi brzy dostal zajímavou nabídku. Jistá dáma ho prosila o návrh na úpravu malého domku za městem. Jmenovala se Nela. Byla moc milá, sympatická a hezká. Netrvalo dlouho a vyrazili spolu na kafe, které jistě nebylo poslední.